I v případě, že jezdíte mezi Vysočanskou a Prosekem denně, je velmi malá pravděpodobnost, že se zastávky nad Jetelkou vůbec všimnete. Ono se taky není čemu divit, když zde z významnějších linek zastavuje pouze 195. Kromě ní na sloupku nalezneme ještě linky 182 a 183, doplněné o noční 913. A ostatní linky, které kolem nás projíždí, tudy opravdu jenom projíždí. Což není divu, protože obsluhuje jen malou část oblasti kolem ulice Na Jetelce, která je špatně dostupná ze zastávek v Prosecké ulici. Původním záměrem, s kterým se v roce 1967 vybudovala, bylo zřejmě napojit místní oblast na průmyslové Vysočany a jejich dobrou dostupnost do centra. Nicméně tento důvod po zavedení metra do Letňan přestal dávat smysl. Nutno ale říct, že ani v dobách její největší slávy zde nestavěly všechny okolo projíždějící linky. Zastávka se nachází na proseckém konci Vysočanské estakády těsně před zatáčkou. Celkově je její vybavení chabé. Vlastně zde nalezneme jenom červené zastávkové označníky a zelené koše. Zastávka v obou směrech disponuje zastávkovým zálivem, který se navíc ve směru z kopce nachází přímo na začátku vyhrazeného jízdního pruhu pro autobusy. Z okolí zastávky vede několik pěkných cestiček dolů do Vysočan. Dále se v její těsné blízkosti nachází prosecký rybník, aktuálně těsně před modernizací. Při procházce okolím potkáte spoustu rodinných domků a přímo ze spodní zastávky se také můžete kochat výhledem na proseckou bobovou dráhu. Na zastávce ve směru Prosek nalezneme tuto zajímavou dřevěnou protihlukovou stěnu. Ta může řidičům autobusu při výjezdu ze zastávky komplikovat rozhled na provoz za nimi. Mimo svého protihlukového účelu, ale plní i účel toho, aby cestující čekající na autobus nemohli pozorovat soukromý život lidí, žijících v přilehlém domě. Nejrychlejší cesta mezi oběma zastávkami vede přímo přes silnici s dvojitou plnou čárou, což je ale poměrně kaskaderský kousek. Pokud tedy máte zájem na zachování svého zdraví, můžete využít o kousek níže podchod a o kousek výše i přechod. Nakonec je třeba říct, že zastávka není poblíž křížení Vysočanské radiály a ulice Nad Jetelkou, podle níž je pojmenována, neboť k tomuto křížení vůbec nedochází, a to ani mimo úrovňově. Zmíněná ulice se ale nachází nedaleko. Samotná Jetelka bývala historickou usedlostí, která padla kvůli výstavbě kapacitního silničního spojení Proseka a Vysočan. Shrňme si to tedy. Zastávka není a vlastně ani nikdy nebyla moc vytížená, čemuž odpovídá její vybavení i poměr linek, které tu zastavují vůči těm, které tudy pouze projíždí. Okolí zastávky je určitě zajímavé a vlastně i docela hezké, a to včetně těchto nepravidelných schodů nebo víceúčelové dřevěné stěny. Proto tuto zastávku hodnotím 52%.